Proč obec koupila tento výdejník? Pořízení tohoto výdejníku pro nás byla jednoduchá volba. Měli jsme zkušenost z obecního úřadu a chtěli jsme dopřát stejný komfort pití i pro děti naší základní mateřské školy. V čem vám to dává smysl jako škole? Pořízení výdejníku na vodu byl skvělý nápad, nebo děti tam každou chvíli sami chodí si čepovat pití a je to fajn pro udržení pitného režimu přes celý den u dětí. Dostali jste nějakou zpětnou vazbu od dětí? Zpětných vazeb jsem měl několik a myslím, že byly všechny pozitivní a hlavně, když sem přijdu na návštěvu do školy, tak vidím, jak děti každou chvíli běží se svojí lahvičkou a čepují si z tohoto výdejníku svoji oblíbenou vodu. Měl by být takový výdejník standardem v každé škole? Děti, stejně jako dospělí, často zapomínají pít a tento výdejník jim pomůže uvědomit si, že je třeba se napít. Kdybyste se měla rozhodnout, pořídila byste ho znovu? To asi není úplně správná otázka, kdy bych se měla rozhodnout znovu, ale kdy ho konečně můžeme pořídit, ten další, protože jsme z toho velmi nadšení a velmi rádi bychom ho pořídili dětem i do školní jídelny.